přítah na hrazdě. Cvik, který rozvíjí zejména zádové svalstvo, a jako asistenční jsou zde také zapojeny flexory paží a pro stabilizaci zbytku těla svaly břicha a hýždí. Jedná se o cvik více kloubový, rozvíjející především pomyslný B-tvar trupu. V tréninku pro rozvoj zádových svalů by neměl chybět. Při provádění přítahu na hrazdě se musíme vyvarovat nekontrolovaným pohybům. Pohyb začínáme ve fázi úplného protažení. Silou zádových svalů a vědomým tažením loktů dolů se dostáváme do nejvyšší pozice cviku. Ve vrchní fázi pohybu svalstvo zad vědomě zatínáme podobu odpovídající předepsanému tempu aktuálního tréninkového plánu. Nejčastější chybou, s kterou se s klienty setkávám, je vzdálení trupu od hrazdy, a to zejména v excentrické fázi pohybu. To je tak, kdy klesáme dolů. Díky této skutečnosti většinu práce začnou přebírat svaly ramen a zvyšuje se tak riziko jejich zranění. Řešit danou situaci můžeme vyrovnáním ramen s lokty tak, aby byly v jedné rovině. Zároveň pohyb nemusíme přehánět. Hlavu se snažíme držet v prodloužení páteře po celou dobu pohybu. V dalším díle si ukážeme, jak přítahy na hrazdě cvičit i tehdy, kdy nemáme dostatečnou sílu pro jejich provedení s vlastní váhou tak, abyste z nich mohli těžit a postupně se k správnému provedení přítahu na hrazdě s vlastní váhou dopracovali.